už se to nese. Tu máš, Máničko. Dík, bábinko. No, panečku. Namaluju Hurvínkovi ty nejhezčí kraslice. Nic. No co, snad mi to postačí. Žeričku, pojď. Je, se koukejte. Pozor, jedu. To čumíte, mrňousové, co? Co je? Se nevytahujte na fuko. Čau, kluci. Ahoj, Hurvájs. Jdu koupit pomlásku. Chceš si to taky zkusit? Je, to bych mohl. Jasně, tu máš. Díkes. Tak se předveď. Já, pozor, jedu. Teď budete čubrjet. To bude boule jako koule. Jo, jo, pičou. Pomlásky, Velikonoce na krku, kupte si pomlásky. Jo, ten vypadá pěkně. Já si ho vemu. Mladý pane, vy s tou šišatou hlavou. Dobrý den. Kupte si pomlásku. No tak, kupte si krásnou pomlásku. Tak jo, vzal bych si tuhle. Tak hezky jste si vybral. Dostanu 20 korun. Páni, 20 je fuč. Ale podívejme. Asi se mi při tom pádu ztratil. No tak to máte tedy smůlu. Ach jo, co budu dělat? Už vím, co udělám. Nařežu si proutík a pomlásku si vyrobím sám. No prosím, to bude pomláska jedna báseň. Zloděje! Co mi to tu vyvádí? No nazdar. Koukej mazat z mojí zahrady. Mady, chodím na něj. Jo, jenom. Vem si ho. Drhej. Jenom. Drž ho. Já ho dorazím tou holí. Jen mu dej co pro to. Nic se ho si nezaslouží. No, beru. Zloděj jeden, víckrát se tady neukazuj, nebo uvidíš. Hlavně, že proutí je zachráněno. Pojď, ženy. Koukni se, Žeričku, upletu tu nejhezčí pomlásku. Já, to není jen tak, hochu. Hodi, do provody, dejte vejce malování. Hodi. Už dost. Nech toho. Vejce malovaný. Hodi, do provody. Nech toho. Hodi, do provody. Tu máš. Yeah, dík, Máničko. No teda, co to? Pro pana Máničko, ty jsi tomu dala. Ta vejce si měla nejdřív uvařit. Já jsem tak nešťastná. Máni, nebůj, já taky letos nedopadl nejlíp.
Jak tak na vás, děti, koukám, tak nevím, kdo z vás dvou vlastně dostal na mrskáno. Já. A já jsem se ještě k tomu všemu dřela úplně zbytečně. A přitom se mi letos ty kraslice tak povedly. Ale tak nezoufej, Maničko. Příští rok se ti povedou ještě lépe. Bodej. A navíc já mám vejce na měko docela rád. Jenom nechápu, proč ty slepice snášejí ta vajíčka tak přeplněná. Urviku, prosím tě, to nejes. Ta vejce jsou syrová. Aha. Hody, hody, do provody. Paní Kateřino, dejte vejce malovaný. No, stačí. Tak kde pak mám tu sladkou odměnu? Pepo, já na vás dočista zapomněla. Ano. Ale nezoufejte, mám nápad. Ano. Já vám z těch pokažených krasnic upeču velikonočního beránka. Jo. Tady ho máte a nechte si chutnat. Ten beránek se vám, paní Kateřino, opravdu povedl. A jak by ne, je z mých kraslic. No jo. Takže nakonec to byly šťastné a veselé. Velikonoce! Pro pána. Co je to? No tady ano. Yeah.